začala to tato dlouhá přihrávka kreslavecké obrany, která nakonec našla Vlčka, ten otevřel skóre na 0-1. Ale golově to bylo ze strany Slavie dnes vše. Remízu zařídil, nebo vyrovnání, takto navrátil povedenou střelou do růžku Michalovy branky. No a další goly padaly až ve třetí třetině. Toto byla pěkná nahrávka navrátila na Doležala, který překvapil slavického brankáře střelou po zemi. Zařídil celou vedení. Potom takto Roman Pšurný navýšil na 3-1 tečovanou střelou z bezikruží. No a brankový účet uzavřel mladík Svoboda, který si takto počínal, dal by se říct, zkušeně.